Dobrý večer, já to prostě zkusím a uvidíme. Tak, já vám dneska řeknu něco ještě jednou o touze po pravdě. A sice malý příběh, z kterého vyplývá, jak žák, jenž se nechává vést srdcem v touze po pravdě, podřizuje radostně a vděčně veškerý svůj osobní svět svému cíli, jelikož vnímá přítomnost vytouženého nejvyššího a nejvznešenějšího učení, jaké je v říši nevědomosti možné. A ten příběh je tak. Učitel mého učitele měl učitele, u kterého se učil, a ten učitel ho poslal po nějaké době za jiným učitelem, který žil na úpatí Himalájí. A tak on tam šel. Bylo asi 230 kilometrů. Došel tam, učitele našel a učitel se ptal, jako, co tady chceš, a on říkal, můj učitel mě za tebou posílá. A on říkal, a máš dopis? A on říkal, nemám dopis. A on říkal, tak běž a přines dopis. Tak on šel těch 230 kilometrů zpátky pro dopis, dostal dopis, šel 230 kilometrů s dopisem za učitelem a předal mu dopis. Učitel dopis přečetl, říkal dobrý, jakože ho tedy přijme za žáka. Ale řekl, podívej, já říkám věci jenom jednou. Takže dávej dobrý pozor, protože jinak můžeš zase hned jít. A on tam pak byl ještě několik let s ním. Tak to je tak celý příběh, který se mi líbí. A já se zase loučím do příště.